Rychle česky, takže povídej něco, cokoliv. Cože? No cokoliv, úplně, nevíš. Ne. Ne, nevadí, ale stejně, můžeš mluvit. Ale jak se máš dneska? Já jsem dobře. Je to úplně nejlepší, protože já jsem úplně skvělý. Takže za to víš, že to strašně moc, že tady tohle jsou skvělý lidi. Jo, věřím tomu. Ale víš, že nám vůbec absolutně nic nerozumí. Ale já vím, že nám nic nerozumí, ale to vůbec nevadí, že jim teď nic nerozumí. Jo, dobře, nemusíš si zaspát pokusy naší hranou, protože stejně nebudeme se rozumět.